Petře, zeptám se na zdravotní stav hráčů před důležitým zápasem s Baníkem. Bude vám někdo chybět? Ne, všichni jsou v pořádku. Dokonce začal trénovat i Peťa Benátů, ale to je zatím v začátcích a jediný, kdo je zraněný dlouhodobě a bude na operaci, Martin Liština. Co vás čeká v tom nedělním zápase? Zkus si zatipovat, jak bude hrát asi Baník. Tak Baník je na těch místech, kde kam nepatří, to prokázal minulý rok, je to velice dobrý mančaft, to znamená určitě bude chtít u nás vyhrát, jako my chceme vyhrát, takže nás čeká těžký soupeř a kvalitní soupeř a já věřím tomu, že to bude dobrý fotbal v náš prospěch. Ty jsi určitě všimnul, že Baník se zvednul výsledkově v posledních kolech, z posledních tří kol má 7 bodů, takže se posunul v tabulce těsně před vás. Bude to asi vyrovnaný duel? Určitě, já si myslím taky, že budeme hrát líp. V podstatě my jsme hráli v Příbrami, kde nám ten zápas nevyšel. Předtím jsme vyhráli tady s Jabloncem, ten Jablonec je taky dobrý mančaft, takže já věřím tomu, že prostě prokážeme, že a vyhrajeme tenhle zápas. Jaký změny třeba chcete udělat v mužstvu, v základu? Protože ten poslední zápas Příbrami, ten ligovej, úplně nevyšel. Takhle, my jsme pak hráli hned zajímavý utkání Český pohár Hlavici, kde už jsme nějak nastoupili, tak určitě nějaká změna bude, protože to se musí odrazit ty výsledky, tak já věřím tomu, že to bude jako prospěchu hře a že nám to pomůže. Na koho si dát pozor? Největší pozor z Baníku. Baník má samozřejmě celkově silný tým, ale jsou tam třeba v záloze i v obraně individuality opory? Určitě, tak zaprvé mají výborný standardky, kde mají na to dobrý hráče, Bol, Neves, Lukáš je výborně zahrává, Freddy Lach má velice dobrou střelu ze střední dálenosti a mají i nepříjemný útok, takže jsou to dobrý hráči, kvalitní hráči a říkám znova, jsou někde, kde nemají být. Důležitost toho utkání vzhledem k té vyrovnanosti v tabulce? Tak to je důležitý utkání, to sám jste to řekl dobře v tom, že to je tak vyrovnaný, až bych to nečekal, protože do nějakého 5., 6. místa rozdíl 3 bodů a vzadu taky nikdo, takže určitě chceme vyhrát a myslím si, že by nám to vítězství hodně pomohlo. S výkonem s Příbrami byste asi šanci na úspěch neměli? Ne, to neměli.